Takže, přátelé, dojedeme si ten zbytek, co je tady hore. Myslím, že by to nemuselo už nějak extra dalece vésti a pak se koukneme na tu sedmičku. S sebou jsme bojovali, tady s paní jsme ještě nebojovali. Tak si dáme něco na rozehřátíčko. Tři. Karamba. No, no, už mi zase sedí na hlavě to ptačisko. Jedeš? Mis? No. Vždycky on si musí vybrat takovou chvíli. Drzej pták. Hele, na to, že to není moc efektivní, tak to docela bolelo. To už znova nedá. To by nešlo takové. Tak tě zkusíme teda sežrat. Jo, ale ona ten je kamenej, no to by mě zajímalo. Tak to jo. Jo. To jo. Je mě tady zase škola i teda. Mámo lidá. To mi něco říká a už se nevím, co přesně. Jo, fiša. Fiša, fiša, svěle máme, je to dobrý. Mě zajímalo, kam se potopila. Tak si to zatím zužitkujeme, když máme volné kolo. A koukáš. No. Pěkně naporcovaná, ale nestačila. Nicméně, jo, v pohodě. To už dorazíme tadyhle. Seknutí meta. Mimochodem mě taky tak pěkně napadlo, že frigomety, že mám už všechny, to nevím, jestli to přežije, asi ne, že mám už všechny odznaky a nějak nemám úplně dořešeno, tak nějak v hlavě toho si vlastně chci vzít do ligy. Někteří jsou jako jasní, ale někteří zdaleka jasní nejsou. Bubli, bubli, tak počkej. Slajda se na tebe. Ty na mě studenou vodou, já na tebe horkou vodou. Může by to mělo nějaký efekt, ale to se úplně říct nedá. Já už jenom čekám, kdy zamrznu. Teďkon, když to bude rozhodující. Ne? No. To jsme teda dostali na čemec. Ty nechtěla... Aha, čere mě dohonil. Doufám, že se mnou nechceš bojovat, já jsem teď málem zabitá. Lisandra a profesorka mi řekli, že jsi na cestě do pekobení ligy, je to pravda? Ne. Nemusíš to tajit. Vím přece, že jsi v nejhorším případě proti no, jako bosákovi týmu Plasma. Že v nejhorším případě s ním budeš muset bojovat. Ne, a on chce teď zjistit, jak jsem momentálně silná. Nejsem. Pro mě měl někdo varovat před tímhle tím, sakra krása.
No. To mám teda takhle dost. Jo, to je teda jako výborný. Ještě výbornější, tak jako toho. Toho mám na něj tak asi vzít. A tak když budeš ukazovat prstičkem, tak to bychom zvládli. Já se spíš hrozím nějakých vzdušných útoků, už je tu. Na jednu ránu ráničku, ale ty má taky, já to asi tady nedám. Myslím, že se o to asi ani nebudu nějak příliš snažit. Rychleji. Ready. Nebudeme to vrátit. Ještě si sebou vezmu elektriku, budeš koukat. No. Aspoň něco s tebe možná vymáníme. Nějaký ten expík. Vychytá. Máme ho ještě. Úplně jednoduchý ti to dělat nebudu. A už to budu. To by mohlo eventuálně, ne? No, ale když asi ne, jsme docela malý. Ale nebylo to vůbec ne. No, krom toho máme i další útoky, kdyby na to přišlo. Jau. Tak co tam máš dál? Flambirex, to zní jako něco ohnivého. No jasně, on má toho hnívýho. No, startera. Aj, tak to nic. Škoda takový kousek předtím. Před levlíkem, tak si nejde toto odstará. Radí. I tak jsme se dostali dál, víc než jsem myslel. Tak co? Ustojíš to? Ne. Ale ne. Tak už tam mohu poskočit celkem automaticky, ne? Píchneme tě, nepíchneme tě. Či mě nechá platit za ani za jeden. No nevadí. Tak očividně tam dál už asi nechcem. Takže se jdeme podívat na tu sedmičku. To znamená, že asi musím vzít svého dopravního Pokémona. Sedmička je někde v těchto místech, 6-7, až takhle daleko. Že? Musela by byla někde více ze začátku. Tož se na to podíváme. Minule nám tady pršelo. Něco se tmělo, ale jak? Alečko. I s bouškou. Ježiš, to je fajda. A kam mám jít, tak nějak?
asi ne. No tak takovýhle počasí se tady promenádává na těle těch kládinkách, tedy. Pod Splic. To je zase ten Pokémon. Vůbec se nepovažuji do vysoký trávy, dítě. Tento Pokémon by mohl být až moc silný. Jako bavit se v tomhletom větru a dešti, já teda nevím. Pojď radši ke mně domů, tam je pohodlněji. Ani tvoje malá dítě neochrání v tom studeným dešti před nachlazením. Chceš talíř teplý polívky? Doufám, že tě bude chutnout, tak jo? Výborně. Jsi mladá a nepotřebuješ se držet zpátky. Tady v Unově existuje Pokémon, kterýmu se říká Voltolos, který je zodpovědný za celý tohleto, za celý tenhle ten nečas. Lítá se regionem a přináší vítr, lesky a hromy. Ne, hnaje se, to tě zahřeje. Polívka se spousta zeleniny, napsal to výborná. Tadyhle veškerá úroda se tímhle tím nekonečným počasím akorát zničí. Tenhle Pokémon nám opravdu stěžuje život. Chtěla jsem ho chytit, ale pořád mi jako odlítával. Jen co ho člověk zmrčí, už je zase pryč. Proletí si celý region v jednom dnu. Ráno lítá na svým. Na jihu asi, teď si rychle nespomínám. A večer na sever. Tady se právě že objevuje vždycky k večeru. Ještě jste slovo. Leucht, Schrift, Einzeigel, Tafel, to je nějaká svítivá nápisová tabule. Prozradí ti, kde se blesky a hromy... Jo, kde se příště ukážou. Ale už to přestalo. To jsem jedla tu polívku tak rychle, co to kurec. Je to tohleto. Jakože mám bojovat? Taková silná bouře. Ta by měla být způsobená tímhletím Pokémonem. No, jestli si někdo myslí, že mám chuť ho honit, tak pak nemám teda. Už to se přestalo. No, dobře, a teď? A nyní? Nyní se máme už vydat na route 10, takže to tady bylo tak jakože Ales. To je Studima Hore. Takže teď už mě tam... Očividně. Očividně přichází čas odplaty. Tak, teď si něco povíme. Tak, kde seš? Měl se přijdou s celým těm... Kdo věděla, že jsme se nikdy neviděli? Tak když jsme řekli ano, tento téhle. Hele, a co se týká Laura, tak jsem... jak už mu docela důvěřuju, přece jenom to není šampion, jen tak pro nic za nic. Tak, zase budeme se bojovat sama, takže...
si dohromady nic jiného nedozvěděli. Už jen tebe teď čeká něco jiného. Za prvé nejsem domácená, za druhé mám sebou něco úplně jiného. Tak, ani si nehrábneš. Tak, to je teď ten ohňováček, takže ono rastem. Je teda pravda, že na něj měl docela účinnou tu, ale aspoň trošku pokropit bychom ho tím mohli. Takže to, jsem je docela velký, ale dobrý. Jo, tak ty máš takhle nějakou němku tam. To ti to moc nepomohlo, nicméně. To tvé další gevis už bychom nepřežili, to znamená... Takže zkusíme sejmout z vrchu. Očividně jste měl připravený, je ty máš nějaký. A jo, takhle, ty máš se potom ohlízet, hejde. Hore háj. No, doufám, že se nestihne vyléčit nějak příliš. Yes. Tak je chytka, tak to můžeme jednou zůstat. Když se člověk může připravit, tak je to hned něčem jiným. Tak, Kleopatra, ten má. Takže tady útoky jsou nám. Nemáme dvakrát ničeho, nic extra. Tak to jenom podle levelu. Teď už si můžeme dovolit si pohrát trošku. Mobilizuj si všechny své síly, já tě uspím, ne? Tak neuspím, dobře. Tak si dary ještě menší si dary. Protože teď nemám s sebou žádný ten další útok, ale co už. Jo, počkej, my vlastně máme, ona se taky umí léčit, tahle ta holka. Tak to jo, tak hned další útok nabereme na paroživu. Teď se nedostaneme teda full trefou, dobrý. No, to je správný útok. Co tam zase tohle to taky žere? Vytrupery. No, tak schválně. Ustojí to. No, ale to jsme se naexpili. Opravdu si mě ohromila. Tady máš 4500 zpátky. Já chci ještě tisícovku, seš mi dlužná. Jako. Klobouk dolů, máš to v sobě. To myslím vážně. Ještě se rychle postarám o tvůj fit. O tvůj tým teda. Obávám se, že ti v tuhle chvíli nestačím. Jsi na mě moc silná. Takže ti s bojem snou jako moc nepomůžu. Fin, já ti sice taky jako nedokážu dvakrát pomoct, ale aspoň ti dám tuhle maličkost. Děkuji. Ale je to docela legrační vidět, jak každý kráčí svojí cestou. Legrační? Jak můžeš na tohle to říct v tuhle tu chvíli?
úplně jednoduše, že ne? Někdy se člověk prostě musí na život podívat z té těžší stránky. A nepomáhá prostě se na všechno jenom mračit. Od našeho setkání s Pokémony jsme se toho hodně nachodili společně a přece zažili spoustu rozdílných věcí. Věcí, které nás dost jako nám dali prostě zabrat, ale zároveň nás posílili. A díky tomu máme teď každý jiné přání a před každým stojí jiné možnosti. Není už pravda. Já jsem se toho každopádně na své cestě hodně naučila. A jsem šťastná a spokojená. Něco na tom je. A samozřejmě každý z nás má taky svůj vlastní talent. Každý by měl dělat to, co umí nejlíp. Každý člověk má jiné ideály a jinou představu o světě. Ale i tak je přece úplně normální, že si vzájemně pomáháme, když na to dojde. Tím jsem teda vlastně došlo k tomu závěru, že by lidi a Pokémoni měli žít bok po boku. Finn, pokud ti, Lauro, nebo pokud by se Laurovi nebo tobě mělo snad něco stát, tak bych chtěl být každopádně připraven ti pomoct. Proto teď budu ještě víc trénovat, abych byl silnější. Takže nedělej žádný hluposti, slyšíš? A je brč. Taky bych chtěla přispět svým dílem, ale v takovýhle těžký momentu jako přijít na nějaký slova je jako vážně těžký. No a koukneme se na to. Prostě se budeme snažit. Tak tohle zase budou určitě nějaký spongeboby. No a to je náhodička. A teď už se mi teda otevřela Victory Road, už jsem to pochopila dobře. Až dojdu desítku. No tak to abych si teda opravdu promyslela, co a jak. No jo. Hucasa. Hucasa, hucasa. Tak si dáme smaženici. I když pojedovatou nevím teda. Já si úplně nedoporučovala toto konzumovat. No, tak to já se teda budu muset vyspoilerovat, kdo to všecko je. Já teda se běžně, no takhle, já vím, kdo je ve dvojce, nevím, kdo je v jedničce. A to jsme se chtěli vyvárovat. No, takový Sirit a Silent, to mají jistý. Tak bych řekla, že rozhodně budu potřebovat i vodu. Zřejmě Ardora. Zřejmě Kara. Kolik to máme? Raz, dva, tři, čtyři, pět. No, ještě někdo. Ještě jedno místečko je takové otevřené. Je. Takže pravdou zůstává, že pokud si vezmu Sirita, tak mám tím pádem vyřešený i oheň. Ne jako kdo ví jak silný, ale rychleji by se přiznal. Takže tím by se jako dali dva jednou ranou. Takže bych nakonec tohle rasta ani tu svíčku nemusela dát extra nějak. Cinerii určitě ne, nebo mi zbytečně dokrát ravní. Jsem si chtěla zkusit jenom toho Jelena. Medicína, Krabík je sice fajn, ale moc slabý.
by nevydržel. Nicméně určitě ho sebou budu muset mít v tom. Na Rauté, teda na Victory Road, protože tam se vždycky užitkovává všechno, co se člověk naučil. Takže chtě nechtě ho budeme expit ještě. No, na Victory Road se nemáme vydávat s menšími levely než 45. Takže ještě něco tady přece jenom potřeba dohnat. To zní nějak jinak. Juj, aha, dublik. Dubli. My jsme přece v té tmavé trávě. No. Nevím. To bysme měli zvládnout ti. Tenhle potravovat nebude. Vegetary, aha. Lolo, tak to by mě nenapadlo. On jak se pase, tak mu dělají dobře travní útoky, tak to je fakt vtipný, teda. Tak to je opravdu vtipné. Nicméně v tom případě se jelem se dvakrát nehodí. A jo, ještě makat. Tak ty ho propackuj. Cink. No. To je dobře. No, aspoň, že se odpravil sám. Zase jsme dostali na přes dešť. Nemohl tam ten čeren taky zůstat stát, že by mě tady dostal léčit, když ho potřebovala. Funkoštání. Jej. Tu. Siegestrasse, Victory Road. Rozkouším, jestli seš tady na ně připravená. V případě asi jdu dobře a tím pádem jdu špatně, protože jsem tam něco nedošla. Zase to tak. No, 44, tak si v tom případě ještě... No všichni jsou teda 45 pro mě, ale teda. V tom případě není vůbec na škodu si je tady... Ještě trošku... Au. Dobře, nebudeme vylétávat hore, známe tyhle ty metkojní postupy. Sedimentu. Je to, ale ten šutr. Jejs. Jsem se netrefila. No, scenérii bychom asi zrénovat nemuseli, ale... Vzal to čert. Haha, dokonce se nedostala ani na ten jeho ten. A teď ještě nebude fungovat. No. Budem přehazovat XP Tyler. XP Share. Ty nebojuješ? Jsem ohromen, že jsi se dostala až sem. To ti opravdu musím pravit respekt, tohle je pro tebe. Finsterstein, to je nechápadný. Ale určitý pokémoni se s tím dokážou vyvinout. Ich weiß. Aha, tak ne. No se to tady takhle pěkně obešlo. Výtečně, takže se nemusím extra vracet. Hej, moje pokémoni jsou fakt třída.
ukáž tu tvoji třídu. Voleme se. To je opět na hlavička. A pak Sirit. Ten to má jistý. Ten půjde. Au. Dobře. Máme na tebe ještě jiné metody. Horehaj. Zavonila. A bylo jí to prdu. No, Ardore. A po kvalit. What the heck? Ah, to je tohle, ale to je vyškvělá věc. Tak počkej, a pojď jsem se jela, třeba mě tě dostat. Ale líkajš. No, to si počkáme potom. A jestli to přežije? A přežije, že? Doufám, že jsme se z ní vylečili. Argh. Mě zajímalo, jestli tady budou, jestli to bude nějaký to, aby se to dalo jako savenout, aby se nemuselo chodit tak celou tuhle tu cestu zase. Už jsem viděl spoustu trenérů, a co teprve já? Spiridon. Sibelio. Tak se jenom teda docela určitě ní. Oheň máme vyřazen. Ne, tohle vydrží taky totální houbles. Ale chtěla bych si ji aspoň vyvinout. Když už jí mám. Ale původně jsem ji plánovala vyvinout až na 45 tedy. Aha. Tak jedině mám Aro, jinak mám s sebou samý nevhodný. Tentokrát jo. Jadpěrn. No, už bychom začali s tím sociálníčkem. Hezké. Ale ne, tohle už není úplně hezké. Otráví tě to? Neotrávilo, ha. Jaké štěstí. Kavalan zase, to mi něco říká. Brouk? Ještě něco? No, broučí útok by tomu odpovídal. Ale ty si fakt nejsem jistá, jestli je železný nebo ne. A i šedl, tak nějaký železný útok má tež. No,
Doufám, že to má docela vyrovnaný tím železem. Jinak by byl citlivější. Dobře. Zvušnej útok, ukážem mu ještě klasis. Tak, Vanor, 45, výborně, takže můžeme přehodit. Virde, to je... Já to už jsem někde viděla. Já tohle je jenom o trošku silnější. A Virde máme docela... A to se dohodím. Dá se použít víckrát a je jenom o trošilinku slabší. Tak už mě nechte na pokoji, prosím pěkně. Hordens kontrola, tady to kontroluje šutr. Efneditore und Endere. Otevři bránu a změň chod příběhu. Nebo dějin, to spíš tady v tom případě. Já se bojím, že na mě zase někdo skočí. Já tenhle ten měl sebe kontrolovat. To tady není cesty zpět? Klíč, který otvírá tuhletu bránu, je Triorden. Nos ho. Projev se jako, že ne, seš toho hodná. Tím, že se postavíš těm všem výzvám. Ten stole tady. Zajímavý, můžeme se tady dát dokonce to. Zastav. Jo, ha, takhle. Jo, takhle ono se to... A teď jsem to teprve pochňupila. Klíč, který otvírá tenhle ten je... Grundorden, to znamená jakože zemní odznak. Takže my si teprve poodemykáme všechny tyhle ty. Jo, všechny s těma odznakama. Aha, no to není tak velký. Ježišmarja. Je proto Triorden, asi on ten první odznak je nějaký trojkový. Čí, jak se mu říkalo. To je tak úplně snadný, asi bychom se měli teda přece jenom asi otočit ti. Nebo jít se vylečit ti. Nebo mají takhle zvláštně udělaný... Co? Zvláštně udělaný... Victory Road? Já myslela, že to bude nějaká jeskyně. Ne? Yeah. Šíš. Já jsem ale neplná. Zcela. Snaž se, co to jde. Přejmužím, zabneme tady hned na očích. Dobrý, a tady byl. Sylvester. To léčí, tak by to mohlo celá vydržet. Ano. A pokud bude útočit zase zpátky, ne, ne, nebude. No, tak. A, že by to na toho Vanora nefungovalo. A uznávora nezdržuji. Stejně dostaneš dvakrát, tak co? Zhyň. Oh.
Tu. Dobrá, tak já tak to já se teda dojdu vyléčit a budeme v odemykání pokračovat posléze. Takže příště schutí do toho.